Zdravím vás, mé jméno je Metalista a vítám vás u 9. dílu z naší techy série z hry Minecraft. Už jen kousíček a máme za sebou 10 jubilejních dílů. A náplň dnešního dílu bude to, že si postavíme strojovnu a první stroje a prostě všechno, co patří k tekitu. Tak, to je 5, tak. Já než vždycky přijdu na to, jak se vrátit zpátky na první osobu, tak to taky chvíli trvá, no. Tak už jsem si tady nastavil home, barvička by měla připomínat diamant, ani ne, ale nevadí. A vrhneme se na prostě na tu strojovnu. Tak nejprve bych tady chtěl ještě trochu odkopat té hliny a tak. A to si přece nemůžete nechat dojít, takovou zábavu, takže to rovnou ji natočím. A můžem si mezi tím ještě něco říct. Teď jsem chtěl o něčem mluvit, ale úplně to vypadlo v očem. Třeba si za chvilku vzpomenu, uvidím. Ale to vůbec nevadí. Důležitý bude, když to tady bude hotový za chvilku. A jinak bych chtěl poděkovat všem, co mě odebírají, nebo aspoň píšou prostě komentáře, čím se mám zlepšit a tak, protože v poslední době toho docela dost přibylo a za to jsem strašně moc rád, i když je to třeba jenom přibyde třeba, já nevím, jeden odběr za týden nebo tak, ale prostě přibyde a jsem strašně moc rád, když mi tam napíšete třeba komentář, že se vám to aspoň trochu líbilo a tak, že bych to měl i pokračovat. Tak to prostě člověka potěší a ví, že to nedělá jenom kvůli tomu, že ho to baví, ale že to baví i ostatní. Takže už jsou hnedka dva důvody, proč točit. Takže o to jde potom líp. Tak za to vám teda děkuju. A nebojte se, že by se to tady nějak přestalo točit nebo tak. Já točím, jak mám teda čas. Nebo spíš, jaký mám podmínky k točení, protože ne vždy tady bývá zrovna klid, nebo jak bych to nazval, protože tenhle počítač chce využívat každý, kdo je tady doma, že? Samozřejmě. A když jsou všichni doma, tak mi tady nedají ani chvilku pokoj. To je první věc a druhá věc je potom s uploadem, který mám taky trochu pomalejší, ale nevím kvůli čemu. Ale net tady mám docela dost rychlej, mělo by tady být okolo 16 megabitů, myslím. Takže to není až tak pomalý, ale ten upload je hrozný, protože mě to jede 100 kilobajtů a tak. Takže když už něco budu vydávat nebo tak, tak 100% to nebude prostě dvě videa tohle. Denně nebo tak. Ale budu se snažit, prostě, když budu mít nahraný, tak to tady video bude každý den jedna. Pokud nebudu mít nahraný, tak to bude trochu horší. Ale i tak se snad pak nějak dobereme k tomu, že to tady prostě bude aspoň za týden jedno, dvě. Takže teďka mám toho dost předtočeno, takže no, to na chvilku vystačí. Tak uvidíme. No, ještě mrknu, jak ten plácek vypadá. Tady by to mohlo stačit, to udělám takový trochu větší, protože do toho chci nacpat všechno možný. Ale ještě fakt nemám představu, jak by to mělo vypadat nebo tak. Tyjo, když nad tím tak přemýšlím, to bude dost zajímavý, no. Ale vím, z čeho to budu dělat, budu to dělat z mramoru, protože to je tady taková běžná surovina na ten tekit. Takže aby to bylo prostě tekit, jak má být, tak to bude z mramoru. A je to docela pěkný vždycky na tu strojovnu za prvé a za druhé je to dobře jakože použitelný nebo tak, protože když se překliknete nebo takhle a třeba vyrobíte, no, postavíte tu kostičku tam, kde nechcete, tak to lehce odtopnete potom. Ne jak s tím dřevem, jak jsem to chtěl původně, na to potřebujete třeba tu sekiru nebo tak a než to nějakou najdete vůbec, což potom už ani potřebovat moc nebudete. A tak to bude na dost dlouho. A je to takový prostě nepraktický. I kdyby si vezmete trubky,
a skrdou skrz dřevo a tak. Tak, to by byla. Myslím, že to by mohlo i stačit. Ještě to tady trochu za to, zakosím. Kosačka na krávu. Já jsem ten slyšel. Ještě tady panuje taková teorie, že v Ostravě mývají místo sekačky na trávu sekáček na trávu. Tak nevím teda, co je na tom pravdy. Ale je to dost zajímavý mít sekáček na trávu, no. Tak, teď se ještě najím a najdu si rovnou gravel, nebo gravel, já nevím, jak to říct, tohle s přízvukem, nebo normálně, který budem potřebovat na cestičku k naší strojovně. Ale teďka vůbec nevím, kde to najít. Točky jsem si samozřejmě nechal doma, nebo spíš jsem je hodil do truhly, takže se pro ně budu muset vrátit. Fíha, pořád nevím, jak to má vypadat, no, určitě to bude kostka, no, jakože nějaká budova, ale jak potom třeba s olejem a tak, protože to se mě zrovna dovnitř spát nechce, tak nevím, no, počkat minutku. Aha, kdo mě zase psal na to, na Skype, jsem to musel přečíst, jsem takový, mluvím tady o tom a přitom se chtějí pro torčky a začnu tady skákat prostě, já nevím, všude možně. No, tak na tohle si budete muset zvyknout, ti, co mě sledujete, protože já když si takhle o něčem mluvím, tak pak nevnímám, pořád něco hraju. Takže to bývá dost takový zamotaný, jo. Tak mrknu tady, tady by mohlo, myslím, že být. Když jsem ho taky hledal, že? Tady. Ty jo, tak má. Dik, na, na, na! Tak to je mrdý shit. To ne. Aha, a i tady jo. To by ale bože. Musím se zase uklidnit. Nemám tady po ruce žádný mlč, protože tady toto já nesnáším a ještě škoda mluvit. Opět epic fail, takže budu se tam muset vrátit nějak. Já se tady podívám, jestli... No jo, já jsem přece zdechl. Takže, co budu potřebovat na vytvoření kuše? Myslím, že je to taky crossbow? Je to crossbow. Luk tohle, už jsem na to zapomněl, jak se to dělá. Ale tady nějaký luky byly, co jsem viděl. Paráda. Železo a dřevo. Dřevo. Počkat, dole je určitě. A šipky, oni nejsou ani šipky, že? Na to potřebuju pírka, něco tady je, aspoň že tak. Tak, dvě dřeva. Ano. Šup, šup. Děláme si na to ten crossbow. Ještě pár šipek. Jaj, to já nesnáším, dej toto. Vždycky úplně zapomenu, že ono to počítá ještě tady s tímhle. Super. Ještě nějaký železo zbylo. Nabijem. A jdeme zase na ně. Doufám, že se tam dolů nějak dostanu, ale já vlastně nemám ani tohle. Nějaký krumpáč, že bych se tam splavil a dolů. Vlastně to půjde nějak jednodušeji, než když jsem tam padal. Au. No. Aspoň, že takhle. Zase nemám žádný XP, škoda. Ale co nadělám? O ty XP mě až tak nejde. Když hodil by se samozřejmě nějaký ten krumpáč s tímhle. Takže snad má všechno teda. Tak. Co ještě potřebuji jídla? Se rovnou najím. No, teď babora jak nahoru.
Tyjo, takhle mě tady už zabili několikrát, no. Což je dost nepříjemný, takže já můžu být prakticky ještě rád, že tu není ten mod, kde se... Nevím, jak to ani oddělat. Aha, jsem chytrý. Jo, říkám, že štěstí, že tu nejsou ty příšerky, co bývají ještě v tom, nevím jaký modu, myslím, že to je i v tom jogboxu, něco takového, já nevím, co to bylo ani, bylo to prostě patlaní na všech modů do sebe, tak tam toho bylo fakt hodně. Ty mám meč a já ho nezastřelím s tím, že jsem taky vůl. Tak, ten to schytal taky. Že tady ty zelený obludy mě už fakt štol. Dobrý je, že ten crossbow se vůbec, neboli kuš, že se vůbec neto, neničí. Když si jim třeba sekáme a tak, na rozdíl od té. Čekat, kudma jdu dom, že jsem si úplně spletl cestu, kudma jsem šel. Na rozdíl od té muškety s tím bajonetem, ten bajonet to je jakože jenom nůže, takže jenom vlastně muškety, že se tak moc zničí. A já si jdu znovu pro ten gravel. Au. Prdíva, ještě mi tady znovu něco přizabijeme. Já jsem si všiml, že oni se tady spavnil, tak blbě někde. Teď doufám, že na mě znovu nic... Aha. Nic jsem neřek. Ale tak jdem ho rychle natěžit, tak jdeme odsaď pryč. Tyjo, jednou za čas se fakt hodí ten gravel. Ale jindy je to fakt humus, když těžíte, ale pořád vám to tam padá. Tyjo, takže místo tady stavění té strojovny. Počkej, musím mrknout, kolik je hodin. Aha, to snad to nějak půjde. Dejme tomu, že to už je 5 minut. Takže okolo té 20 to nějak bude, doufám. Si to vždycky zapomenu prohlídnout a... Ujujujuj. A potom to musím nějak hlídat. Chci to mít prostě přesně, aby to nebylo každý video 1:30, po druhý 15, jak už se mě stalo několikrát, když jsem si nehlídal čas. Takže jdeme na věc. Gravel ten tady mám nějaký, takže to pak doděláme s tím tu cestu. Tak a vyhážu tam všechno, co nepotřebuju. Tak a vemu si to, co budu potřebovat, což je marble. A teďka ještě nevím, když se na to podívám, tak to vypadá zvláštně. Takže, že bych si z toho udělal ty kostky. Marble brick, to bude možná i lepší. Takže já si půjdu ještě natěžit tohle marble, aspoň do toho staku. Když ono to aj tak bude dost málo, že? No, tak to je zlý. Ale ještě, že tady jsou takový velký ložiska toho. Nevím, si to tady, ať vidím, kolik to mám. Co jsem viděl, prostě tu rýhu, já nevím, jak ono se to jmenuje, ono to má nějaký pojmenování, když je v krajině prostě taková ta rýha. Když si vemete tak něco podobného, akorát je to tak protáhlý, nevím jak se to jmenuje přesně, ale prostě jsem viděl, jak tam byla jedna stěna prostě od z marblu, která byla prostě od vrchu až dolů, takže ty ložiska jsou určitě docela velký, no. Si tady rozsvítím, když to moc, a jo, pomohlo to, je to tady takový ponurý moc. Aha, už toho mám víc, než jsem chtěl, ale když už tady kopu, tak si rovnou dokopnu ten krumpáč, to je za chvilku. Jo, a vidím fakt, že se to tady pořád, když kam si doháje, prodlužuje. To je uhlí, že? Já vždycky doufám, že tam bude prostě to tungstenor. Ale těžko říct, na jaké výšce se to tohle zobrazuje, nebo prostě vygeneruje. Takže za ní nemůžu mluvit. Tak, ale zatím ho máme dost a postavíme si tu, takovou tu bedničku,
která vám dokáže z libovolného předmětu, který tam dáte, vyrobit. Co to je? No, nemám slov, jak určitě slyšíte, nechci tady teda zemřít, ale bude se to dost možná hodit na geotermálku, takže je fakt zajímavý, že to je zrovna tady, které odkopu jeden tenhle, aha, dobrý. Mě se teď stává s tím pískem, že se buguje jak kdyby, a i když ho třeba nějak odkopete nebo tak, tak tam prostě, teda, prostě písek je takhle daný a když ho odkopnete, tak prostě se propadnete ze vším, co bylo v okolí. Tak jsem radši vyzkoušel i tohle ještě dva. Ještě jeden. Tak. A opět je noc, takže z toho máme velký klovy. Takže že bychom se dali na lov. To ne. To zase někdy jindy můžeme udělat noční lov. Ale teďka se budeme vychrápat. Aby jsme byli připraveni na to nastavení naší strojovny. Slyším. Nějaký zombici. Ale to vůbec nevadí. O, opa, creepa style. Tak, to by bylo dole. A teď už se můžeme vrhnout na to. Aha, tak nemůžeme. Máme tu nezvané hosty. Takže se jich rychle a jednou provždy zbavíme. Tam mám mušku. Skvělou. Tak ne. Tak zazna. Tak pojďte vy, šaškové. Tam rochníte. Pěkně dostali. Tak, teď si můžeme konečně postavit tu strojovnu. Bude to asi trochu i na písku, ale co už. Takže tohle si udělám v ruce. Ty marble bricky. Doufám, že to na chvilku vystačí. Tak, chtěl bych to udělat, aby prostě byly ty dveře nějak taky naproti tomu, aby to nějak bylo stejně. Takže to si udělám takhle, budu to mít v takovéhle výšce, že budu prostě s podlahou tady, tady si pak udělám nějaký schody. A vemu to třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je jedno. A tady okolo toho si tady prostě udělám takové blbosti, ještě uvidíte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Myslím, že to bude. Mohlo by to být dostatečně velký, když si vemu, že tady naplácám všechny ty stroje. Za to hodím ty kábly a tak. To by mohlo stačit. To je teda takový skromný, ale určitě to bude vyhovovat. Aspoň mě teda. Tak, teď si hodím jenom po stranách panely. A vyplním to zevnitř. Mohl bych dát i jinou podlahu, ale tady to vypadá prostě jak kachličky nebo tak. Takže jednodušší na uklízení. A možná i lepší na estetiku, než tam rvat nějaký podlahy. To je parádní tady je prostě to, že se vám ty itemy, co dojdou, tak se vám přendají. Prostě do ruky nebo na poličko, který teďka zrovna používáte. Ale ještě tady není vychytaný to, že si třeba přendáte barevný, nebo že máte víc druhů dřeva a ono se vám tam někdy hodí i to barevný. Takže to by se taky mohlo nějak vychytat časem. Nevím teda, jak jsou na tom ti vývojáři prostě z toho, kde budu to nazývat Technic Studia. Nebo to dělal ten Mojang, nebo tak, nevím. Ale je to tady trochu pozadu všechno, ale nevadí. Prostě tady ten mod, to je super. A ještě lepší nápad. Takže tady na tom se můžete vyblbnout a je to
úplně dokonalý pro ty takový ty technický typy nebo tak. A to je to takový pak. Takový nesmyslný, že? No. Vemu hlinu. Nějak to tady nahoře spravím ještě. Já tam nechci mít ty okna úplně až tak nahoru. Ale stejně tady tohle zadělám. Ty toto. A vemu to ještě odsaď. Tenhle jednu řadu. A tady tu zeď musím stejně vyplnit. To nechám tak po okrajích. A tam tu zeď budu muset vyplnit. Protože tam povedou kábly a budou tam ty přístroje a tak. Takže by se to ani tak neoplatilo prostě tam mít okno a kdybyste šli za tím, tak byste tam prostě viděli jenom tohle, takže hodím asi pak jenom tam nahoru takový okýnko, uvidím, jak to bude všechno vypadat. A podle toho to uděláme. Tak docela nás tlačí čas. Protože už nahrávám okolo těch 20 minut. Takže myslím, že když dodělám tady tohle s těma chybama, co tady podělám furt, tak budu rád. A ty první přístroje si postavíme potom v tom dalším. A to už bude určitě trochu zábavnější, jak tady tohle. Jak hledání prostě gravelu. Už to došlo. To brzo, no. Takže myslím, že si ještě zajdu potom za kamerou pro nějaký ten marble, aby jsme to mohli dodělat. Já si myslím, že to bude pěkná strojovna. Tady na boxy prostě ještě hodím nějaký ty kravinky, co nemůžou být tak vevnitř, jako jsou ty nádrže a tak. A určitě to bude pěkný a co nejdřív to vybavíme. Takže tímto bych se s vámi chtěl teda rozloučit při našem stavěcím díle. Postavili jsme si základy strojovny, už příštím si to určitě doplníme. To vám slibuji na 100%. A doufám, že dáte zase komentáře, lajky a nové odběry. Budu za to strašně moc rád. A mějte se pěkně a doufám, že se uvidíme u toho dalšího dílu. Čau.